Vítám vás u další epizody ze hry The Hunter Call of the Wild. Zdravím všechny myslivce, nimrody, všechny fanoušky k kanálu Krobot a všechny fanoušky hry Hunter. Já se teda s dovolením podívám, protože mám pocit, že jsem odsud slyšel nějaký vábení. Takže zdravím vás všechny u nové epizody. Díky za vaše sledování, za lajky, za komenty a hlavně díky za vaši přízeň. Jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Rychle si tady dám návnadu, což já mám vábnička na srnce. Dám si to tady místo té devítky. Ukáž. Tam, protože tady jsem slyšel srnce, tak teďka se ho snažím teda nějakým způsobem nalákat. Uvidíme, jestli se nám to podaří nebo nepodaří. Každopádně díky za vaši podporu. No a my pokračujeme. Co budeme dělat v této epizodě? No, asi bych se chtěl věnovat vyloženě takovému obyčejnému ještě lovení. Nechystám se na žádnou speciální misi. Prostě chtěl bych jít tady tou krajinou a zkusit něco ulovit. Zrovna teďka se snažím ulovit toho... Odkud people? Hele, tady je strnec, tady je zase samec, ty brďo, já nevím, kam mám jít dřív. Tak pojďme se podívat tady na tu druhou stranu. Díval jsem se, jaký tam jsou achievementy. Určitě by bylo zajímavý udělat tady ten achievement třeba 50 srnců zastřelit, ale do toho mám ještě teda daleko. Kde on je? Kde on je, ty brďo? Můžeme ho každopádně zkusit nalákat. Tak. Pojďme se podívat, jestli něco neuvidíme, ale... myslím si, že jsme zrovna v takové blbé poloze. Že jestli on je nad náma, tak my samozřejmě nic neuvidíme. Pojďme se pokusit ho ještě jednou nalákat. Pašáka. Tak. Tak co? Já vůbec nic nevidím. Jinak vzal jsem si dneska, mám ten novej dalekohled samozřejmě a mám teda i ten dálkoměr, takže můžeme schválně porovnat, takhle to vypadá s tím dálkoměrem, což není úplně od věci. A takhle to bude vypadat s tím novým dalekohledem. Za mě úplně stejný, takže ten rozdíl se možná projeví u nějakých větších vzdáleností. Pojďme ještě jednou lákat toho strnce. Jo, už ho vidím, myslím. Nevidím? Jo. Teď si nejsou jistý, ale mám pocit, že jsem ho viděl zde. Jo, tak to jsem měl jenom pocit, opravdu. Počkej, co je tady? Tam mě prosvítá barák, ty brďo, už jsem se lekl, že tam je nějaký ten srnec. A tady teda nic nevidím, ty... Aha, tady je! Tady je! A hele, tak regenta na tebe, kamaráde. Neutíkej mě nikde. A na první dobrou. Bezvadný, takže začátek máme. Tak jestli máme mít na achievement 50 srnců, tak máme prvního, ne? Tak já už samozřejmě mám nějaký nastřílený. Ale jo, super. No a teď teda, jestli tomu dobře chápu z těch vašich komentů, tak já jsem dal určitě dobrou zbraň, takže nemusím vůbec kontrolovat tu stopu. Máte asi pravdu, protože jsem dal všechno správně. Dívej se, byl to samec jednička nejnižší, nic zásadního. Mám 127 zkušeností a mám teda všecko v rámci tady tohoto. Té hotovosti, kontrola, ulovku a všecko. Jo, možná jste měli pravdu. Jo, nevypadá špatně, člověče, nevypadá špatně, skóre za relaci jenom 175, ale dobrý.
To není zas tak hrozný. Tak, takže máme. Máme a můžeme pokračovat dál. Takže jak jsem říkal, budeme se věnovat jen takovému nějakému tomu lovení, takže zajdeme sem, aktivujeme si tady ten vyhlídkový bod, uvidíme, co se nám objeví za další lokace, místa, no a samozřejmě přejme si, až narazíme na nějakého pěkného jelena. Na jelena, anebo aspoň na takových 35 srnců. Vidíš ho někde? Je slyšet. Je slyšet. Ale nikde ju nevidím. A už jsme ji slyšeli teda, jo? Mě neříkej, že je tady někde nade mnou. Tady není. Ještě jednou ji nalákejme. Se není tady. Teď jsem z toho malinko zmatenej. Ukáž. Ne, tady není. Ale je slyšet. Tady v této části, ty brďo. No někde tady je. Někde přede mnou je, člověče. Ale kde? Tak. Tady už vidím. Už vidím. Tady je. Jestli to není. Jo, je to. To je světlo, ty brďo. Dobře mě to nalákalo. Ale slyším ju. Tady je, hele, výborný, 50 metrů, tak pojď holka, ty jdeš. Tak teďka doufám, že jsi mu trefil. Mám takový pocit, že možná úplně nedobře. Uvidím, no ne, ne úplně dobře, protože odběhla mrška. No. Nebylo to. Žádné orgány. Ty brďo, tak špatná trefa. Špatná trefa. Jako krvácí nám holka. Krvácí, ale trefa špatná, no. Tak co? Neuvidím ji tady někde. No, špatný. A tam leží, už ji vidím, tam leží, takže to nebude asi kontrola úlovku úplně 100%. Teď tomu rozumím, protože jsme ji netrefili dobře. Hele, to byla čtverka bez zasažení toho orgánu. Ani bonus za rychlé zabití. 7,8. Jinak by to byla zlatá, čověče. No, nedá se nic dělat, takže
Máme tady samici a tu jsem teda úplně nedobře střelil. To nevadí. Druhý úlovek, takže máme jednoho srnce, jednu lišku, no a valíme dál. Uvidíme, co potkáme. Ty brďo. Tak co, holka? Nebo to je kluk, že jo? Tady před náma se vynoří. Zatím ho nevidím. Slyším ho bezvadně. Tak jsou zvědavej. Já doufám, že jsem to odhadl dobře. Ale mám pocit, že to má být tady odsud. Ještě ho můžu jednou zkusit nalákat. Tak pojď, vylez. Ty brďo. Já jsem úplně napjutej. Teď se zastavil. Vydržet, on vyleze. Vítr jde dobře, nejsme vidět, nehlučíme. Takže nevidím důvod, proč by se neměl ukázat. Jenom mám strach, aby se mě neukázal tady zprava. Ale ne, mám pocit, že podle toho zvuku jde odsuď. Ještě jednou ho nalákejme na vám. A už je někde blízko. Tady je. Tak teďka, už to tam prosvítlo ten jeho obrys. Pojď. Nechoď víc už nahoru. Tak ještě jednou. Já už tam vykoukl, ne? Myslím pocit. Ne, nevykoukl. Tak to jsou zvědavej, protože už jsem ho tady viděl. Tady v těchto místech byl. Jo, tady je. Jednička. Tak jedem na to. Stůj, kámo. Pětka. Já jsem to samozřejmě klen špatně, takže se omlouvám. Byla to pětka. Pětka obtížnost, ona, teď se nechci dohadovat, kolikátka je liška třída. Liška je dvojka třída, takže já to střílím tím regentem, což je ta zbraň, kterou máte od začátku k dispozici. 8,5 kg, lišák, pětka, no a všechno jsem dal v pořádku, ale 8,6 je prostě málo, čověče, no. Stříbrný, 229 zkušeností, 1393 hotovost výborná, všechno na 100%, skóre 800, tak taky není špatný, no. Bohužel, takže, ale má ty vouška pěkně černý, jo, to zase jako vypadá hezky ten lišák. Takže máme tady třetí úlovek v této epizodě, no a valíme dál. Já jsem nechtěl vábničku, chtěl jsem dalekohled to tady obhlídnout. No a jdem. Směr ten vyhlídkový bod a třeba něco objevíme. Máme tady před sebou tu rozhlednu, na kterou míříme, což teda toto vypadá fakt jako bezvadně. Některý jsou takový, jakože nic moc v obyči. Jako na tom ikonu pár bylo taky pěkně umístěných. Ale tady tato je fakt, která vypadá zajímavě. Ukaž. Jo, dřevěná. Nevím, kudy se tam přímo chodí teda. Ukaž. Z této strany? Vindu tam? No měl bych, ne? Jo, tady bych vyskoč. Jo, bezvadný. Hele, taková pěkná dřevěná, bezvadný, člověče. No, tak pojďme si aktivovat tady ten bod. Zatím jsme na žádný další zvířata teda nenarazili, čověče. No, tak to bude možná tím, že on se taky jako blíží ten obě. Oni asi budou teda nejaktivnější ty zvířata, jestli to chápu, po ránu a k večeru. A my máme
No 7 hodin, tak ještě by mohli být aktivní, ne? Nemuseli by sedět na prdelách doma. Tak, takže máme odkrytý další kus mapy. The main attraction here is the Elmsdorf Cave, and we get a lot of spelunkers all year round. Do žádných jeskyní teda nechystám podívat. Kde je tady? Tady je až stanice, jo? To nevadí, takže my si dáme semka nácestný bod, toto chcem určitě prozkoumout a pojďme. Pojďme se podívat, jestli tady odsud něco neuvidíme. Jakýho jelena parádního člověče. Hele, to jsou, tady je ta furt ta liška, ona si nedá pokoj. Ukáž. Oni mě ty prasata neutečou. Je, tady je. Dívej se, strnec a tady je ta liška. Ale to je na focení, pojďme si ju přilákat. Pojďme si ju přilákat. A jestli se dostane dostatečně blízko, tak bychom ji chtěli vyfotit. Ježišmarja, to je samec šestka. Možná... Možná nebudu čekat ani na to focení. Stůj, kámo. Ale ne, pojďme ho ještě lákat, to si nemůžeme nechat utéct, ty brďo. Tak pojď. Ne, nikam tam mě neutíkej, hernajs. Ale ne, my chcem tu lišku. Nebo vlastně přesně úplně toho lišáka. Ty brďo, kam mě zmizel? Ne, on se objeví. Já si myslím, že už ho máme navázanýho. Je to jenom otázka trpělivosti. Myslel jsem si, že ho vidím tady. To bylo nějaký, to byl jenom vítr a slunce. Odraz. Pojď, kamaráde. Zatím ho neslyšíme, ale to mě neříkej, že mám teďka uteče. Jo, už je slyšet. Toho možná i vyfotíme. Tak, to jsou zvědavej. Pojď, kámo, ty jdeš do pasti. Tak jsou zvědavý. Co z toho bude? Minimálně jsou tady připravený, že ho vyfotím. Ale on zatím nejde teda, ale je tady někde kousíček, že jo? To už víme. Jo, tady je. Pojď, kámo. Tak pojďme. Tam nám zmizel. Ty brďo, tak teďka jsou z toho trošku zmetěný. Tady je, už ho vidím. Za tím stromem. Pojď. Tak ukážeš se nebo ne? Tady. A teďka jdeme střílet.
hlavně pocit, že ještě něco tady chodí. Dobrý. Dobrý, máme ho. To byl podle mě, doufám, že to byl ten samec, teď jsi z toho takový trošku zmatený, jo, ale měl by to být on. Jo, samec, 6, zlaťák, ty brďo, 10,2, výborný, zlaťák. Tak, super, to je fajn. 256 zkušeností, 1465 hotovost a 900 skóre za relac. Takže, správce trofejí. Máme tady líšku obecnou 11,59 a to je, no dívej se, máme už lepší. Tak to se nedá nic dělat, ale každopádně berem. A teď teda já si říkám, jestli tady náhodou furt ještě není ten srnec někde. Ale asi ne. Hele, prase. Takže by teďka prasátko divoký, tady je. A toho můžu dát klidně tady tímto. Ale. Ne. Pojďme ještě semka. Tak sakra práce, teď se mě ztratilo. Tady je srnec. To je, já nechci. Já bych raději to prase divoké. Takže srnu máme z krku. A teď nevím, co to udělalo s tím prasetem divokým. Nevidím ho. Já nemám na něho tu vábničku, to je možná škoda, člověče. Pojďme si vzít tu srnu. A někde tady budou i ty prasata. Tak. Takže všecko v pohodě, samozřejmě to byla samice jednička, takže tam nemůžeme čekat žádnou trofej. Ale pojďme tady dolů. Jestli tady opravdu nebude to divoký prase. No, nevypadá to. Nevypadá to, hernajs. Ale bude tady aspoň jeho stopa, ne? Aspoň jeho stopa. No, tak já jsem to tam nechtěl promeškat, no. Zase je lepší si počkat. A když tak později ho střelíme, ale pořádně než teďka, kdybychom ho dali tak jenom na levačku. Nevadí, tak jdeme dál po těch prasatech. Hele, tam je ta stopa. Tady někde tím směrem budou, jako jo, já nejsou dále. Hele, co tam je vzadu? Hele, srna. Úplně v poklidu, takže ty jdeš, holka. Ty jdeš.
Ale špatná trefa, čověče. Ne, dobrá trefa, už leží. Takže to máme. A teď ještě co ty prasata. Někde tady tím směrem, ne? Leží ta srna. Tady. Takže tu si jdeme vyzvednout. Máme ulovený 3 srny a 3 lišky. Takže je to 50-50 a to prase by to mohlo rozhodnout, že jo? No tak mohlo, no. Tak. Ukáž. Co je tam? Tam je další nějaký srnec. Dívej se, kamaráde. Já si tady potřebuju vyzvednout tady ten svůj úlovek, takže mě nedělej jako problémy. Jo, oni tady mají místo potřeb. Kde ona leží? Teď si teďka nejsou jistý. Jo, tady je, jo, já jsem mi teďka úplně ztratil z dohledu. Takže všecko na 100% jasně, teď už to s tou kontrolou ulovku, už mi je to jasný. A jestli to dobře chápu, tak tady byl ještě jeden srnec někde za bukem. Aspoň minimálně tady na mě kdákal. Ale myslím si, že jak jsem sem šel pro ten úlovek, tak už jsem ho... Tam je, dívej se. A hele. Počkej, počkej, tak tady uděláme jinou věc. Inventář, my máme tady ten vábnička na strnce, vyměníme si ho za ty jeleny. A zkusíme je nalákat. Pojď, pojď. Tady je srna, jednička, ale toto je podle mě srnec. Tak co, nepůjdeš nebo půjdeš? Tady toto přebijeme, už nám stejně dochází teda ty náboje na ty srny. Na ty srnce obecně. Dívej se, já bych mohl... Toto je jednička srna, mě neříkej, že toto bude srnec. No není, protože to nemá parohy. Jasný. Tak už to mám jasno. V tom případě jde tady tato. Ale počkej, neuspěchejme to, pojďme ještě jednou. On mě takovým blbým směrem pouká ten vítr, jo, takže pojďme se ještě jednou navonět, ještě jednou je nalákejme. Já si totiž myslím, jestli jsem tam za stromem neviděl ještě jednoho. Ne, ne, to byly jenom kříky. Tak v tom případě tady tato jde. Je hotová. Jo, a mohl jsem ji, ale... Dobrý, v pohodě, mohl jsem zkusit ještě tu druhou, ale... Co to bylo? Kdyby to byly prasata, bylo by to fajn, protože prasata já hledám, že jo? Tak, takže tato by měla být úplně bez problémů. A to je zase srna, že jo, takže to je prostě jenom... Ukaž, dalekohled. Dobrý, takže 4 srny, 3 lišky. A co to divoký prase?
No, tady ještě nahoře srnec. Tak pojďme se podívat. Co ty, srna? On se tam ten jako bude mít tendenci vracet, že jo? Tak pojďme. Jestli teda ještě tady tuto nalákáme zpátky. Jakože nevím. Co tady ta mapa povídá? Povídá, že to máme ještě daleko tady k té chatě, minimálně teda. Nic nevidím. A už jde. Tak pojď, kamarádku. Ale blbě jsem ji zastrefil. A teďka ho... ne, padla. No, tak jako trefil jsem ji, ale úplně ne dobře, protože nějakých pár metrů teda odběhla, no. Takže tady to ověříme. Zasažený kritického orgánu, dobrý. Nakonec dobrý. Samice jednička, samozřejmě, z těch prostě jsou po bostovkách jdeme ty zkušenosti, jo. Sval, prýce, jakože dobrý. Zásah 2670 skóre. No a mám teda, viděli jste vlastně 30. úroveň. Jo, dobrý, to jsou celkem spokojený, takže máme 5. srnu a 3 lišky. Tak uvidíme, jestli narazíme ještě na nějaký zajímavý úlovek. Čověče, už dlouho jsem neviděl Daňka, už dlouho jsem ho neviděl. Tak bylo by to pěkný a hlavně bych chtěl myslet na to, že toho... Ježišmarja, to jsou zastí, ty brďo, teď jsem se dostal do pěkné... Do pěkných kleští. Mě zajímá ten Daněk, tady někde byl... Tady někde odsud šlo zvuk Daňka. Ale nic nevidím. Tady je, hele. Tady je další. Jednička. To jsou sami samice. Můžu je ale vyfotit, ne? Já nevím, jestli se mě to počítá jako fotky. Co je? Tady jde samec! Ty brďo! Tak tebe dávám, kamaráde. Leží na místě, výborný, tady ty srny, a hele, co je tady? A tam byl bizon. U toho bizona si nejsou jistý, ale tady toho Daňka jsme dali. Takže to je fajn. Pojďme se podívat. A stříbrňák, dobrý, 160, kousek mu chybilo do té zlaté. A to prostě, to byla jenom ta jeho obtížnost, která byla malá, jinak jsme ho dali dobře. 233 zkušeností, 1159 hotovo, skóre 400, no tak to bylo slabý. Ale fajn, dívej se, Daňka už jsme dlouho neměli. Takže to je jedna, ježiš, tam je tam furt ta liška.
Dívej se, ukáž. Tak co ty, jako proč mě tam ty tak jako... Oni se tak jako za mě... Tyjo, ta je úplně někde blízko. Pojďme dát ještě jednou toto. No, není tady vidět. Nevidím ju. Ale je určitě blízko. A zase, kdyby byla blízko, tak bych slyšel ten, viděl ten její směr, odkud volá. Nicméně, nesmíme zapomenout tady na toho... Daněk Skvrnity, to jsou ty Daněli. Jsou ty Daněli od toho Daňka. Ale my nesmíme zapomenout na toho Bizona tady. Já si myslím, že jsem ho nějak trefil. Možná ne úplně dobře. Jo, je tady Skvrna. Je tady Skvrna a teď jsou zvědavé jaká. No, skvělá Skvrna. On teda odběhl. Nebylo špatný. A to je samec teda, jo. Dívej se na to, jak jsem ho střílel od pasu. Tak dobrý stříbrňák, dívej se. Bizon evropský, jestli jsem ho dal dobřou puškou. Puškou jsem ho dal dobře, ale on docela rychle ještě daleko utekl, takže proto jsou tam ty malý body, jasně. Ale dívej se, dal jsem ho pěkně. Pěkně jsem ho trefil. Takže to si dáme přijmout. No a... Máme vlastně 5 srnců, 3 lišky, Daňka a Bizona, takže 10 úlovků za tuto epizodu. Což není vůbec špatný. A když bych se tady vrátil zpět, tak si myslím, že bych si bouchl ještě určitě aspoň jednu tu Danielu. Protože oni se podle mě vrátí semka zpátky k té vodě. Bych si myslel, ale je možný taky, že ne. Tak jsou tady nebo nejsou? Nějaká liška. Varovné volání. Já jsem splnil nějaký úkol, ty brďo. To je dobrý, já jsem ani nevěděl, že nějaký plní můžu plnit. No, nejsou tady. Dobrá, nebudem to rád pokoušet. Já si myslím, že máme 10 úlovků. To nám určitě musí stačit. Jak jsem říkal, v této epizodě jsem si chtěl jenom zalovit. Neměl jsem v úmyslu plnit nějaký mise. Nakonec jsme nedohonili to prase. Ale dívej se, udělali jsme 3350 bodů. Ověřil jsem si, že jste měli teda pravdu, že ta kontrola ulovku je prostě jenom to, že to zvíře správně ulovíš. To znamená správnou zbraní, na správnou, správným zásahem. A není potřeba teda jak já, hlupák, jsem tam kontroloval ty stopy, no. Takže to jste měli pravdu. Kde se nacházíme v mapě. Člověče, a to je kousek teda. A mě by možná ještě já si to dojdu tady potom za kamerou, tady k tomu nácestnému bodu. Když už teda jsem tady tak jako docela blízko. No a s váma se rozloučím, protože myslím si, že jsme si pěkně zalovili. Díky vám všem za sledování, díky za lajky. Napište mě schválně do komentů, kolik uděláte vy bodů na jednu relaci. Já teda jsem dělal i 10 000, ale to bylo v tom, jak ono se to jmenovalo,
Pozor, někdo tady je. Tady je, tady je. Hele, srna. Tak ještě jsem nakonec udělal jeden úlovek, člověče. Což byla určitě srna. Takže jich máme 11. Bezvadný. Samice, bezvadný, obtížnost samozřejmě nízká. Takže, díky vám všem za sledování, díky za lajky, mějte se fajn, já to radši ukončím, než tady narazím na nějaký další zvíře, no a uvidíme se příště. Mějte se fajn a zatím čau. Tady ještě bizon? Nebo, tak tady je kráva, že jo, od toho bizona. Jak jste mě říkali. Ale já ji tady nikde nevidím. Ale někde by tady měla být. Minimálně se mě ozývala. A hlavně si myslím, možná, že tam nebude sama. Jo, tady jsou. Ty bláho, oni jdou přímo proti mně. Je tam nějaký samec? Samice. Toto je samec. Taky samice. Samice. Tak toto. Samice. A kde máte samce, holky? Toto je samec. Ne. Ty brďo, ani jeden z nich není samec. To nevadí. Můžu je dávat tady tímto, anebo je můžu dávat tím Kenningem. Tím Kenningem jich dám víc, protože... Toho jsem střelil do zadku. Tak je nakonec, ty brďo, ještě se to rozstřílelo. Tak se zvědavej, co jsem udělal, no, to bylo takový... jako, já jsem chtěl zkusit toho prostě odstřílet co nejvíc naraz, že jo, než oni odběhnou. Něco jsme nastříleli, otázka co? Dívej se, jeden je tady. Takže jeden je zde, což je samice dvojka, 97, no, ta měla daleko do zlatýho, takže přijmeme. Takže to máme už druhýho bizona v této epizodě a to jsem si myslel, že už končíme. Tady to nevypadá, že by nějaký zůstal. Já jsem se teďka... Hlupák špatně podíval i. Myslím si, že už jsem žádný... Hele, tady je jedna ještě. Jedna minimálně nějaká trefená. No, tak tady mě utečou. Není tady... Já jsem teda si myslel, že jsem trefil 3, no. Nevypadá to.